Městská část Praha 10 je jedinou městskou částí v Praze, která zřídila a provozuje dětskou zubní pohotovost. Občané Prahy 10 tak nemusí dojíždět do velmi vzdálené motolské nemocnice a právě pohotovostní službu pro naše děti máme zřízenou zde. Pohotovost je takovou třešínkou na dortu, protože dům zubní péče o dítě a rodinu ve Strašnicích je určen i pro klasickou péči o chrup všech dětí a nejenom z Prahy 10. V tomto domě se spojuje jak systematická péče o děti, to znamená, že děti chodí na pravidelné kontroly, preventivní prohlídky, pokud je potřeba, tak jsou i ošetřeny a zároveň začíná tento dům velký preventivní projekt, kdybych právě chtěl k zubním ukazu a dalším onemocněním dutině ústní u dětí předcházet. Jak moc je toto lékařské zařízení využíváno? Máme více než 5000 pacientů. Očekávám, že do prázdnin to bude 6 tisíc a že už budeme mít stop stav. Většina těch dětí je z Prahy 10 a znova se vracím k té unikátnosti. My bychom chtěli vytvořit vlastně jakýsi kontinuální program, kontinuální péči o děti z Prahy 10, která spočívá jednak v tom, že mohou do tohoto domu chodit a jednak v tom, že budeme chodit i my za nimi do škol a do školek. Kromě domu zubní péče mohou obyvatelé Prahy 10 využít i non-stop lékárnu a lékařskou službu první pomoci. To, co na Praze 10 už funguje, ostatní teprve chystají. Jsem přesvědčen, že děláme kvalitní služby pro děti a celé rodiny v Praze 10. Pokud se týká ohlasu veřejnosti, je pravdou, že ministerstvo zdravotnictví uvažuje o zřízení podobných center také jinde v České republice, takže tento projekt slouží jako určitý pilotní projekt, jako určitý vzor pro péči, systematickou péči o děti, nejenom v Praze, ale i v jiných místech České republice. Tady náš výlet po Praze 10 končí. Mějte se hezky, pozdrav Peťo. Mějte se hezky, pozdrav Peťo. Ježišmarja, ne, že by tady na Praze 10 ještě nebylo co k vidění, je tady toho hodně, ale my už dál nemůžeme, opravdu. Nás už strašně bolej nohy, hrozně. Tatko, co kdyby jsme šli příště po rukách? No, nezlobte se na ně, on chce jít na práva, no tak má takový nápad. Jo.